Čauky. Dneska jsem to bohužel sama, protože je večer. A řekla jsem si, že dneska nepůjdu přímo do lesa, ale půjdu okolo. No a vzala jsem si sebou igelitový pytel a taky rukavice. A samozřejmě, co jdu dělat, sbírat odpadky. Takže pojďte se mnou. Vypadá to tady fakt jako nádherně. Jenom bych chtěla říct, že zítra vyjde videjko z parku z Vicky a mega se těšíme. A tady už vidím nějaký bordel. Co to je? Jdeme to zvednout, samozřejmě rukavicema a dát to do pytlíku, protože tady to takhle nebude ležet. OK, mám moje růžové rukavice a fuj, co to je? No dobrý. A jdeme jakoby takhle lehký naplnit tenhle pytlík jenom tady tím, tak to no nic. Tady ta šňůra nemá co dělat, sakra. OK, a jdeme dál. Už jsme skoro tam. Takže tak. Za mě tady je nádherná cesta na procházky. Já tady třeba chodím na procházky za psem a úplně relax pro mě. Takhle to tady vypadá. V reálu to je tady ještě hezčí. Půjdem až tamhle nakonec a tam už bohužel nepůjdu, takže až zítra. A tohle je vše. Bohužel jsem pozbírala jenom tohle, protože já už nakonec fakt nechci jít, takže se mějte a doufám, že zítra se podíváte na naše nové videjko, tak ahoj!